Vítejte u dalšího dílu pořadu Český Krumlov s tiskovou mluvčí Petrou Nestávalou, tentokrát bez Petry Nestávalové, nicméně je s náma přítomná alespoň tématy a podklady, které nám připravila pro naše povídání s panem starostou. Pane starosto, jsme na Benešově mostě, to, že ho čeká rekonstrukce, ta informace, která už na veřejnost pronikla, máme už nějaká bližší data třeba o termínech? Tak je to další velká rekonstrukce mostu v našem městě. My se do ní pustíme, nebo firma se do ní pustí od 14. října, kdy dojde k omezení automobilové dopravy a následně od 3. listopadu bude již kompletně uzavřen. Ten datum ovšem bude již v provozu lávka pro pěší, takže pěších se ta uzavírka naštěstí nějak významně nedotkne. A dopravní opatření v tom centru bude to horní ulicí? Přesně tak. Vjezd do centra bude po Latráni a v horní ulici bude otočen provoz a bude výjezd ten jediný horní ulicí nahoru k divadlu. Dá se popsat nějak rozsah těch rekonstrukcí? Rozsah je kompletní. Celý most bude sundán a bude vystavěn nový most. Je to velmi těžká stavba, která bude probíhat až do konce dubna, pokud se do toho nevloží počasí, které by to mohlo případně ještě trochu prodloužit. Tento most je pro město klíčový a myslím si, že tato investice se vyplatí do budoucna v tom turistickém ruchu také. Tak určitě, v tomto neutěšeném stavu je již opravdu dlouho, že Králičí pletivo není to nejideálnější do centra historického města jako ozdoba, takže věřím, že na jaře budeme chodit po krásném mostě, který bude chloubou. A my se teď přesuneme na další místo. Dobře. My jsme se přesunuli pod Plešivec, kde je jedna novinka, která ušetří lidem kroky a usnadní jim život, například ve chvíli, kdy půjdou nakupovat do blízkého supermarketu nebo na úřady. V čem ta novinka spočívá? Je zde vybudovaná nová autobusová zastávka, která bude v provozu od pondělí 7. října. To znamená, se týká linky které? Týká se linky číslo 1, to je naší městské a budou zde zastavovat i příměstské autobusy ze směru od Větřní a Rožumberka. Já využiju toho momentu, kdy jsme tady pod Plešicem, protože tohoto místa se týká Opodál ještě jedna novinka, bude rekonstrukce krásného údolí a tam také budou nějaké uzávěry, jak to vypadá? Ano, tato část města bude uzavřená pro dopravu, pro místní jsme umožnili parkování na parkovišti za skleníkem a tam bude kompletní rekonstrukce komunikace a zároveň i sítí. Tuším, že na ceduli jsem viděl, že to bude od 7. října a jak dlouho bude ta rekonstrukce trvat? Já myslím, že až do půlky prosince, že je to velmi rozsáhlá rekonstrukce.